Vítám vás u videa. Teď to bude jako video o maškarní. My tady budeme mít vpata maškarní je u takové hospody, kde jsme taky pracovali. Byla to naše hospoda, ale už není. Byla fakt dobrá. Já vám chci říct, že pokud tam chcete pojet, tak tam klidně pojedzte, ale je to maškarní, takže myslím, že byste si měli vzít masku. Já vám budu říkat dneska, co si jako na to vezmu. Je to v sobotu v 5 hodin. Někdo tam možná bude i dřív. A chci strašně, aby mě nikdo nepoznal. Nikdo, ale nikdo. Ale myslím, že poznáte, ale jako já myslím z mých kamarádů, že myslím, že ani neví, že já mám YouTube. Myslím, že můžeme jít na to, protože vás nechci vůbec zdržovat, ale vůbec ne. První, co si beru, jsou silonky. Jsou takovýhle, jakoby průhledný. Dám mi na stranu. Jako druhý jsou šaty. Jsou půjčený od Sigry. Jsou černé. Tady se to zapíná takhle. Jako třetí je řeben. To jenom potřebuju na učesaný. Nedělám se srandu. Jako třetí je maska. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Moje láska. Jíme akorát. Oni měli ještě totiž jednu. Měli takovou ošklivější, teď to byla hezčí. Teď tu mi totiž koupila máma. Protože já moc stejnak nemám peníze. Ne máma, jo. Vypadá se docela zdálky jako trošku doopravdy. Tak mě to jako vadí, jak tam jsou moc ozdoby, jako třeba tady to na nos by se mi to nelíbilo. Takže dáme na stranu. Já se jdu oblíknout. Tak, tady to takhle jdu. Myslím, že doufám, že nejdu poznat. Když se oblíknu. A tak doufám, že nejdu vidět. Takže nejdu poznat. Protože fakt nechci, aby mě nikdo neviděl. Takže prosím, ale to vyjde. Zítra je sobota, máme do 11:30 a ještě. No a jako v tomhle půjdu a fakt doufám, že mě nikdo nepozná, protože já jsem se teď vůbec nepozná jako kvůli té masce nějak mě to zakývá. No a nevím, jestli se trošku namaluju. Ale jako, ne, jakože jsem malý hodně, ale jako myslím jenom trošku nějakou světlou růžovou. Takže já jsem vám ještě ukážu naposled. Teďka vám řeknu. Dejte mi like, pokud se vám líbím, pokud ne, tak dejte. A doufám, že mi dáte odběr. Doufám, že se uvidíme v dalším videu. Ježiš, to je sranda. A doufám, že půjdete i vy na to maškarní. Zopakuju vám. Ještě vám řeknu, dejte mi, prosím vás, něco mi napište i do komentářů. Doufám, že mi něco napíšete do komentářů. A ještě vám chci říct, že doufám, že přijdete na to maškarní. Doufám, že se vám bude líbit ta maškarní. Pokud ne, napište mi to do komentáře. No pokud tam pojedete. Ještě něco a je to v masce, takže máte tam přijít v masce nebo máte být jak na Halloween.
Vím to, protože bydlím v Pato a chci vám říct ahoj.